Byla jsem zaskočená, překvapená a těšila jsem se. Nevím, ale myslím, že otázek na mě asi by bylo hodně. Nevím, uvidím, nechám se překvapit. Tak já ho sleduji hodně let, myslím, že toho na sebe taky hodně řekl, ale pokud bude situace, tak se ho třeba taky zeptám. Ale na co, to vám nepovím. Jsem trošku nervózní, protože přece jenom je to povídání před lidmi a já vlastně nevím, o čem to bude, i když očekávám, že těch otázek bude hodně, ale tak lehká nervozita. Já jsem trémistka, takže to není nic překvapivého.